Michal Verbenský se s Libereckým Challengerem moučí ve čtvrtfinále. Michale, jak byste zhodnotil utkání proti Andreji Martinovi? Tak dneska jsem byl horší. Už od prvního setu jsem ještě v první set jsem možná držel krok s ním, ale druhý set jsem úplně odpadl a fyzicky a vůbec dneska jsem se nějak necítil na tom kurtě. Bylo to asi tím, že dneska Andrej hrál velice slušně, si myslím. Něčemu mě pustil se na mě z forehandu a já jsem prakticky neměl co hrát. Sehrává roli i nervozita třeba? Jo, tak určitě ze začátku jsem byl docela nervózní, ale začátek jsem dneska chytil docela dobře. Tam jsem měl 0,40 před jednou gamu, dal jsem to na schodu, měl jsem výhodu, dal jsem debla, takže ten gam byl možná první se to rozhodující, že jsem se nepodržel ten servis a pak druhý se už jsem odpadl a byl jsem horší. Vy jste tady na turnaji před tím dnešním zápasem odehrál 6 setů, Andrej Martin jenom 3, tak byl to třeba taky jeden z rozdílů? Jo, tak mohl být určitě. Já jsem se dneska už v prvním setu odstavu 3-4 nebo kolik to bylo, necítil fyzicky moc dobře. Nechtěl jsem to dávat najevo, chtěl jsem bojovat, ale bylo zase opět strašný vedro, takže to mi moc nepomohlo a dneska jsem byl fyzicky špatný. Nicméně po tom prohraném prvním setu jste vyhrál hnedka první hru druhé sady při Andrejově podání, tak věřil jste, že byste mohl obrátit i třetí zápas tady ve Berci? Jo, tak určitě jsem věřil. Breaknul jsem ho, zahrál jsem dobrý game, ale bohužel pak jsem se nepodržel servis. První balonek jsem zahrál ještě docela dobře, ale pak přišly asi tři chyby nebo tak něco a pak už se to vezlo. Vy jste tady poprvé na Challengeru prorazil, tak je to třeba největší kariérní úspěch, co se týče té dospělé kariéry? Určitě asi je. To nejlepší výsledek, co jsem uhrál, si myslím. Jsem za to strašně rád a teď mě čekají futury a budu se snažit uhrávat co nejvíc bodů. Až se jednou bude o turnaji mluvit v budoucnosti, co se vám vybaví, když se řekne Swiane Open 2018? Jo, tak určitě krásné vzpomínky na tenhle turnaj, hrál jsem ho poprvé. A kurty mi tady seděly docela, ty balonky pak už, když se ho hrály, tak moc nelítaly, to mi vlastně nesedělo, ale jo, vracet se mu určitě budu vracet. Michale, díky. Díky.